Dobrý den, vážení krajští radní, vážené vedení našeho města, vážení zástupci Českého svazu bojovníků za svobodu, vážení hosté, přátelé, dámy a pánové. Děkuji vám, že jste přišli vzpomenout památku obětí druhé světové války ve Velkém Meziříčí. Naše město ví, jak hrozná dovede být válka. Víme, jak strašná je bezmoc okupovaný. Díky událostem v květnu roku 1945 také víme, kolik stojí lidská svoboda. Naši sousedé, které nacisti před 68 lety zavraždili, nám hodnotu svobody a důstojnosti stále připomínají. Je třeba si cenu svobody připomínat stále. Naše děti si totiž zaslouží žít ve svobodné zemi. My máme povinnost jim tuto svobodu za každou cenu uchovat. Proto je důležité připomínat stále znovu a znovu, že svoboda není samozřejmost. Že její získání stojí životy a lidskou krev. Proto, jak se stalo v našem městě v roce 1945. Dámy a pánové, věčnou paměť obětem velkomeziříčské tragédie. Nejdřív musím poděkovat za kytku, kterou nám věnovala paní předsedkyně poslanecké sněmovny Miroslava Němcová, která se dnes omluvila z důvodu nemoci. Kytku předali armáda a já jí děkuji. A teď mi dovolte, abych požádal naše studenty z gymnázia o přednesení básně a poté bych předal slovo našim vzácným hostům, nejdřív panu radnímu kraje Vysočina, magistru Petru Krčálovi a potom paní Jitce Rousové, zastupující pozůstalé a bojovníky za svobodu. Děkuji vám. Válka. Prší. Šaty mám promoklé. Ne však srdce. Zpívají vojáci a nesou zbraně jako vahadla. Jak ženy pochá ňadra z hladu. Drobnými stehy přišívá ten déšť k nahému tělu plátno košile. Vysoko vyskakují na jezeře katky. A já těm slovům věřit nemohu. Po nebi mráčky v bílých hejnech půly. Byla jich sta a sta. Přibita k zemi mlčela baterie v lafetách těžkých nazutá. Válka jako kočka taky vidí po tmě. Nebylo hvězd a volali jsme marně. Bál jsem se, že přiletí letadlo. A měl jsem duši plnou říční vody. Našli je daleko a přece blízko dědiny. Vzpomínka vedle úzkosti tam s nimi spočinula. O země byly tví. A vůně leželi tam ve kvítí, jak ženy v šatech. Jak ženy v zrezivělých šatech. A přešel zase déšť a podal mrtvým vodu skrze květiny. Před mnoha léty nad jejich kostmi navršili pahorek a ve stromech jim darovali ticho a postavili chrám. A trochu zapomněli. Do roka jednou odbývá se slavnost. Tak jako dnes. Chladno je
Anží. Mrtvým je zima v mokré cizí hlíně. Krajina, ve které se obalvaný v polích rozklopítal čas. Sedláci hrávají tam po hospodách karty. A v lese spával se samopalem pod hlavou, partizán přikrytý šíleným měsícem. Před mnoha lety ho zavraždili v Meziříčí Němci. Surovou ranou do týla. U cesty vítr znovu a znovu láme plechového Krista na dřevěném kříži. Vážený pane starosto, vážený pane místostarosto, pane radní, přátelé, dámy a pánové, dovolte mi prosím, abych jménem celého vedení kraje Vysočina a hejtmana kraje Vysočina, pana doktora Jiřího Běhounka, vyjádřil upřímný dík za to, že se zde potkáváme právě při příležitosti výročí velkomeřické tragédie a současně i výročí ukončení druhé světové války a poděkoval vám za udržování této pietní vzpomínky. Ačkoliv se dnes mnohdy setkáváme s tím, že pro řadu mladých lidí je druhá světová válka pouhou kapitolou v dějepisu, její význam je pro naši budoucnost stále významnější. Dodnes se všichni snažíme pochopit, jak se mohlo stát, že hrstce manipulátorů se podařilo ovládnout národ Kanta, Goetheho a Mozarta a způsobit nejděsivější tragédii 20. století. Odpověď na tuto otázku není vůbec snadné najít. Ale podstatné je to, že bychom o ní měli přemýšlet při každé úvaze o současné situaci. Jeden známý britský letec bezprostředně po válce ve své knize napsal: velmi rychle jsme zapomněli na hrůzy a obrovské lidské neštěstí první světové války, jako bychom ztratili paměť, jako bychom si nedokázali uvědomit, že víra, základní hodnoty lidství a svobody má vždy vyšší význam než touha pomoci. Není snadné si přiznat, že se nyní můžeme velmi snadno dostat do stejné situace, která tehdy vyústila v největší tragédii minulého století. Ano, mám, dámy a pánové, na mysli posilování extremistických tendencí v naší společnosti. Mám také na mysli naši lhostejnost k tradicím, z nichž vzešel tento společný stát. Jako bychom zapomněli na to, jaké utrpení a kolik lidských životů provázelo obhájení naší samostatnosti, naší svobody a demokracie. Je přirozené, že se tato fakta z naší paměti pomalu vytrácejí. Stejně tak jako válečné hrůzy. Možná je to i dobře, protože by to mohlo znamenat, že jsme se dokázali poučit a pochopit opravdovou hodnotu svobody a míru. Je však pro mne velice varovné sledovat, jak často se dnes objevují takzvané odborně fundované pohledy na výsledky druhé světové války a mnoho takových filmů, které však zcela ignorují příčiny jejího vzniku a lidského bezpráví a jejího průběhu. Zapomínat anebo cíleně ignorovat příčiny je v nejlepším případě ošidné a v horším případě
se jedná o cílené překrucování dějinných souvislostí. Varujme společně před rádoby historickými exkurzy, které ponižují hrdinství těch, kteří padli za mír v této zemi. Varujme se toho všichni, abychom zpochybňovali úlohu a rozhodnutí těch, kteří v tehdejší nelehké době pracovali na navrácení naší politické svobody, a varujme se tolerance k pošlapávání jejich památky a dejme jasně najevo svoji hrdost a sounáležitost se svou vlastí a úctou k padlým. Máme být, dámy a pánové, na co hrdi. Tak prosím i buďme. Děkuji za pozornost. Vážený pane starosto, pane místostarosto, pane radní, vážené dámy, vážení pánové. Tragické události před 68 lety se citelně dotkly nejen mnoha rodin, ale celého města. Tyto události změnily nejen celý můj život, ale i postoj k životním hodnotám. Těsně po válce tu vznikl spolek Květen, v něm se sdružili odbojáři, pozůstalí i osobnosti místní kultury. V čele tohoto spolku stanuli ze známých osobností například písmák Rudolf Dočekal, paní Karlická Pičmanová, dcera zakladatelů zdejší školy světle, paní profesorka Žáková Mezlíková. Tento spolek se významně zasadil o důstojné uctívání památky oběti války zřízením pomníku a úpravou hřbitova. Na činnost spolku postupem času navázal Svaz protifašistických bojovníků a Český svaz bojovníků za svobodu. Řady pozůstalých i pamětníků časem prořidly. Jejich odkaz a paměti přebírají jejich potomci. Je otázkou, kdo dále převezme prapor odkazu předků, jako je vlastenectví a boj za svobodu. I svoboda má mučedníky boží a národ světce. Volné zemi v klín ty vaše kosti slavně složily a stromy dávají jim chladivý stín. Vy drahé hroby, buďte časy všemi, svědomí živých, příklad přeskvělý a třikrát běda národu i zemi, vás mučedníku zapomeneli. A tak tady chci ještě poděkovat všem z radnice a všem, kteří pomohli nejen upravit toto místo, ale i tu vzpomínku zachovat. Děkuji.